Krásný den, milí diváci, já vás vítám v kuchyni své skromné vilky v severních Čechách. Dnes si uvaříme krkovičku na Františkův způsob. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme potřebovat za prvé jednu krkovičku, cibuli, česnek, něco jablek, černé pivo, kmín, sůl, pepř a hovězí vývar. Na přílohu budeme potřebovat brambory, zakysanou smetanu, kedlubnu a špek. Tak a jdeme vařit. Připravíme si cibuli. Oloupem, nakrájíme, nemusíme úplně najemno a smažíme na oleji. Potom vezmeme jabko. Omejeme, nemusíme loupat, nakrájíme a přidáme k cibuli. Potom přijde na řadu česnek. Roztřískám, trošku oloupu a přidám do pánve. Prohodíme. Ježišmarja. Tak a teď je čas konečně si vzít to masíčko, máme ho tady. Tak. A rozdělíme ho na 4 kousky. Takhle pěkně. A teď si ho ze všech stran posolíme. Pěkně. Tak. Máme osoleno a ještě samozřejmě opepříme. Já upřednostňuji, když je tam víc pepře a to potom větší říz. A dáme ho na pánek, kde ho trošku orestujeme ze všech stran. Tak a teďka přichází další ingredience a to je černý pivo, který přidáme tady do sosu. Takže. Viděl bych to tak na 3 deci. Takže teď se nám to chvíli dělalo a jak vidím, tak maso už je řádně orestovaný. Takže si ho vemu sem, vyndám si na něj pekáč nebo hrnec světší. Ale by měl stačit. A předám si do něj kousky masa. A pánev si vrátíme dozadu a maso zalejeme tady tím sosem podivným. Tak, máme předehřátou troubu na 190 stupňů a zhruba tak na 1,5 hodiny až 2 hodinky to tam celý takhle prdneme. Krkovička finišuje, brambory se vařejí a já jdu na kedlubnu. Kedlubnu oloupeme, nakrájíme na proužky a šup s ní na špek. Kedlubna je hotová. A vmícháme 2 lžíce zakysané smetany. Kolik to nějak vypadá. Nastala hodina H, milí diváci, přílohu máme hotovou, brambůrky krásně do zlatova a teď si konečně vyndáme to masíčko. Tak. Voní to přímo božsky, škoda, že to necítíte. No já si myslím, že můžeme servírovat. Doprostřed talíře dáme trochu kedlubny se smetanou. Okolo přijdou krásně do zlatova pečené brambůrky. A zlatý hřeb večera na zelí položíme kousek krkovičky. Já myslím, že to vypadá úžasně. Vážení přátelé, dobrou chuť.